Vítám tě při dnešním adventním zamyšlení pro majitele psů a téma, která jsem si pro tebe dneska připravila, je: může pes zdědit povahu? A pokud ano, tak co s tím? Možná už si to někdy slyšel nebo slyšela. On je celý po tátovi, prostě paličák, anebo tahle fena má po mamince klidnou povahu. Většinou se nad tím všichni usmějeme a řekneme si v duchu, dobře, ale co když jde o něco víc než jen o náhodu? Opravdu psy nesou část povahy v genech? A pokud ano, tak co s tím můžeme dělat my jako majitelé? Takže podíváme se dnes právě tady na tu oblast. Možná trochu vědecky, ale hlavně jsem se to snažila shrnout prakticky, tak abychom byli nohama na zemi a srdíčkem u našich psů. Takže vždycky jde o kombinaci genů, prostředí a zkušeností, protože každý pes se rodí s určitým nastavením. Je to úplně stejné jako u nás u lidí. Někdo je prostě od přírody otevřený, někdo více opatrný, někdo se rychle rozčílí a jiného prostě nevyvede z míry skoro nic. Tohleto nastavení skutečně vychází z našich genů. Ale samotné geny nejsou scénář. Můžeme si je představit spíš jako noty, podle kterých se dá zahrát mnoho různých melodií a záleží na tom, kdo a jak je hraje. Ty genetické predispozice, bychom spíš měli říct, tak tvoří určitý základ. Jak pes reaguje na podněty, jak reaguje silně, jak se uklidní po stresu, jak rychle mu vystřelí adrenalin. A potom je tady ta část druhá, ta část prostředí, zkušeností a výchovy a ty rozhodují o tom, jak se to všechno propojí navenek. Takže ano, povahu zdědit lze, ale to chování, jak se pes skutečně bude chovat, tak to se tvoří během života. Takže co už víme z vědy o genetickém pozadí? Je jasné, a na to už přišly věci dávno, že žádný jeden gen agrese neexistuje. Ale existují geny, které nám ovlivňují hladinu látek v mozku, třeba serotonin a dopamin. Ten serotonin reguluje náladu, impulzivitu a schopnost zvládat stres a dopamin zase souvisí s motivací, pohybem a vnímáním odměny u pejsků. Takže můžeme si zmínit třeba anglické cocker spaniely, u nichž je dlouho známý takzvaný Rett syndrom, což jsou takové náhlé výbuchy agrese směrem k vlastním lidem v domácnosti. Tak u tady těch cocker spanielů našli nízkou hladinu serotoninu. Ty psy sami o sobě nebyli zlí. Bylo to jenom z důvodu, že jejich mozek prostě reagoval jinak. A když se jim podařilo pomocí vitaminových doplňků tu hladinu serotoninu upravit, tak se to chování samozřejmě výrazně zlepšilo a stabilizovalo. Takže tím bych chtěla ukázat, že genetika opravdu se podílí na povaze, ale není to nálepka, která řekne, jo, takhle to s tebou bude, není to žádný osud. Je to spíš nastavení, které můžeme ovlivnit, ať už výživou, životním stylem, prostředím, ve kterým se pes pohybuje, ale hlavně také naším vedením. Protože dědičnost není všechno. Ta genetická složka chování se u různých plemen pohybuje mezi zhruba 40 až 60%, což na jednu stranu je hodně, ale pořád nám tady zůstává ten obrovský prostor těch dalších 40 až 60%, abychom to dopočítali do 100, které právě tvoří prostředí, zkušenosti a hlavně majitel sám o sobě. A to je vlastně dobrá zpráva, protože to znamená, že víc než polovinu povahy svého pejska tvoříme během života my sami. Další věc, která souvisí s dědičností povahy, je takzvaná epigenetika, která popisuje, jak prostředí ovlivňuje zapínání a vypínání různých genů. Takže dnes se třeba ví, že stres a výchova nebo dokonce nějaké negativní prožitky březí feny dokáží změnit to, jak se ty geny u jejich potomků nastaví a jak se teda budou projevovat. A nejenom u jejich potomků, ale i zároveň u potomků, protože těm potomkům, který ta fena má v bříšce, tak se zároveň tvoří i zárodečné pohlavní buňky a do těch se to propíše taky. Takže pokud je fena v těhotenství nebo v březosti ve stresu, může předat štěňatům právě větší citlivost na stres, ne ty geny samotné, ty jsou pořád stejné, ale ten způsob, jak se ty geny budou chovat. Takže ano, pokud pes zdědí něco tady z toho, tak se to může v podstatě nepěkně propsat a přepsat. Ukážeme si to například u belgických ovčáků Malinois, který prostě
popisu práce ze standardu mají, že jsou v podstatě ostří, musí razantně rychle reagovat. Takže a je to tím, že v podstatě ve skutečnosti si uspůsobili tu svoji epigenetiku a genetiku tak, že podporuje právě rychlý dopaminový oběh. To znamená, že ty psy jsou v důsledku toho rychlého oběhu dopaminu více výbušní, energetičtí a extrémně vnímaví. Takže pro armádu jsou tady ti pejsci naprosto skvělí, nebo u policie, protože tam mají to, co potřebují. Potřebují právě dostatek aktivity, potřebují cíl, potřebují jasný řád. Ale pokud se takovýhle pes právě s tím velmi rychlým dopaminovým oběhem dostane do domácnosti, kde mu tady to bude chybět, nebude tam mít dostatek té aktivity, pohybu, tak se jeho energie bude obracet jiným směrem, buď dovnitř, což se může projevit frustrací nebo agresí, nebo potom směrem ven, třeba k ničení nábytku. Ale to samozřejmě není chyba psa, je to prostě nesoulad mezi tím, jak ten pes byl geneticky postaven, navržen, když to tak řeknu, a tou životní realitou, se kterou se musí popasovat. A to je něco, co bychom si jako majitelé měli uvědomit. Takže co s tím můžeme dělat? Rozhodně to není o nějaké vině, ale je to spíše o tom přijmout zodpovědnost za to, jaké má pes predispozice z hlediska povahy. Ta genetika nám nastavila určité výchozí body, ale my rozhodujeme, jak se projeví. To znamená, že potřebujeme pracovat se socializací, aby byla klidná, postupná, pozitivní, protože samozřejmě psa, který je extrémně reaktivní na nějaké podněty, tak na něj nepůjdeme silou, ale budeme ho vést právě k jistotě. Podobně stabilita. Pes, který prostě má vyšší tu citlivost z hlediska genetiky, tak potřebuje určitou předvídatelnost a klid, aby měl své každodenní rituály, které s ním dělají potom velké divy. Takže vedení místo tlaku, kdy teda potřebujeme říct samozřejmě, já jsem teda tvůj pán, ale spíš je to takový průvodce, ukazujeme mu, jak zvládat tady ty emoce. Takže když víme, že prostě pes reaguje silněji, tak to neberu jako osobní selhání, ale jako fakt, že prostě s tím potřebuju pracovat a potřebuju mu nastavit určité vzorce, které teda pro něj budou fungovat, i když pro spoustu jiných psů fungovat nebudou. A to je právě ten úkol nelehký, který mají před sebou potom výcvikáři psů, protože nelze cvičit psy přes kopírák, ale je potřeba ke každému psovi přistupovat individuálně a vytvořit mu právě ten jeho výukový program, dá se říct, na míru. Takže co je důležité, tak rozhodně posilujeme to dobré, dáváme psovi prostor, aby mohl využít ty své silné stránky, aby mohl ty své genetické vlohy nechat pracovat, ale pracovat pro něj a ne proti němu. Co je zajímavé, tak výzkumy hodně poukazují na to, že psi velmi často odrážejí emoční nastavení nás, majitelů, takže pokud vím, že jsem výbušný člověk, který se snadno rozčílí a prostě špatně se uklidňuje, má vysoký stres, tak podobně bude nastavený i můj pes, bude prostě více reaktivní. A není to proto, že se nakazili nějakými špatnými geny, ale prostě zrcadlí to prostředí, ve kterém žije. Takže otázka, kterou taky potřebujeme zvážit, je, jaký je můj pes, teda ne spíš jaký je můj pes, ale jaký jsem já pro něj majitelem. A to je možná ten největší paradox, který denně míváme před očima. Takže může pes zdědit povahu? Ano, ale spíš dědí nástroje, dědí nějakou tu startovní pozici, ne hotovou osobnost, na té pracujeme my, ti, kdo rozhodují, které ty nástroje se pro toho daného pejska použijí, aby mohl správně fungovat. Takže můžeme si říct, že geny jsou určitý hardware, ty určují výkon, ale ten software, který na nich poběží, tak ten píšeme my jako majitelé. Ať už svým chováním, trpělivostí, prostředím, které psovi dáváme, zaměstnáním a tak dále a tak dále. Takže pokud máš psa, který je prostě jenom citlivější, živější nebo ostřejší, tak fajn, určitě je to nějaký problém, ale ber to jako výzvu. Je to určité nastavení toho psa a teďka je potřeba z jeho povahy vytěžit to nejlepší, aby to teda pro něj sloužilo. Tu povahu možná zdědil, ale ten charakter, jak se teda bude chovat celkově a vztah a důvěru, tak tu tvoříme spolu.
Tak děkuji, že jsi našla čas nebo našel čas na naše dnešní poslouchání. Doufám, že tě téma zaujalo a určitě ti můžu doporučit ještě články, které najdeš na blogu Psinfo, Agresivní geny 1 a 2, kde teda se věnují více dopodrobná právě té genetické stránce a epigenetice, který mají zhruba tu 50% šanci, že se teda propíšou do celkového chování našeho pejska. Tak já ti přeji hezký den a uslyšíme se zase zítra s novým podcastem.